ještě před videem, dejte tady odběr, koukejte, stačí udělat tohle, tohle. Neříkejte, že tam ten odběr ještě ten máte, pokud tam nemáte, stačí tady prostě kliknout, jo. A jdeme na video, pokud jste už dali, jo. Já se klidně počkám se ještě chvilku. Tady dobře, prostě, dejte tam ten odběr, vyplatí se vám to videa dvakrát za týden. A jdeme na video. Čau se další videa a dneska to bude u nějakého videa, co jsem zjistil, že prý byl nějaký update tady. A teďka jsem se teďka přihlásil a dostal jsem toto, co... Launch operator... Free... Welcome to the paradise, ok. Co to je? Join... Nevím, asi jo. Já to se hrát ani moc nebudu. Já teďka dávat nechci. Item shopu, dáme si něco kouknout, nevím, jestli jste něco koupil. Každopádně bohužel sac nemám, ale... Já nevím, prostě je pěkně nemarat, ale taky mám taky hlavně málo, takže jako... Wow. No, je to špatný. To se líbí. A je tady něco jako dobrýho, jako vyloženě dobrýho. Jako něco tady zdržovat video, takže tady prolítnu, jo, protože máme ještě dost práce, tady jako musíme jít, tak jako vyzkoušet se, jako oh, hang up. 200 lights up. Co tady, ježiš, to tady toho je hoší. Co tady je, jakože, co tady děje, že tady to je extrémně moc, jakože, jo, jasně, tak opět hudba, že to nemůžu, ok, kam tady to je extrémně moc, ok, kicker něco, I don't know, já nevím, 13 dnů, možná bylo i víc, bych řekl, tak, nejde dáme duam, dáme si sola. Better, ale jasně, nejdeme si zahrát, mám furt druhý level, že to bude suprovazní, naposledy jsem hrál Fortnite ještě s tím, dalala, no to jsem. Tak se chvilku počkáme a uvidíme, co tam máme novýho, že tak nějak jako já jsem se doslech, že by tam asi něco mělo být novýho, že tam nějaký update menší asi byl. Prej, kdo ví, já nevím, já jsem to nehrál od té doby a proč nic neslyším. Radši si tady dám menší to, menší zvuk. Hele, proč tu hru neslyším? Haló? Tu hru neslyším. To je jedno, no, jak jako... Vím, že hlavně slyšíte vy. Takže já ji neslyším. Kde je můj zvuk? Počkejte, já zdrhnu sem. Když se to jemně laguje. Nechápu proč. Co zase mám za to? Co zase mám za grafiku? Že to úplně jako tady chcípe. No to je jedno, ale bez to zvuk hlavně. Halo. Nebo jste se jenom dolů. Dobrý, jo. No. Doufám, že slyším tebe. Ten zvuk já ho neslyším. Uvidíme, až tady točíme. Každopádně, protože jsem tady to srdně nehrál a co se tady děje? Co to je? Ty stromy. Ty bílý stromy. Je to ten chrom asi. OK, tak to je zajímavý. Každopádně, protože vůbec nevím, co se děje ve příběhu. Potom si uděláme ještě třeba příští video reakci. Teďka jsem se krásně přivedl na to. Já teďka tady ještě před videem, když jsem tady natáčel, tak jsem přemýšlel, že by se tady mohl trošku vylepšit kanál. Protože jsem dostal neskutečný hype na jedno video, kde jsem dostal 1,5 tisíc jako zhlédnutí. Za co neskutečně děkuju, spíš YouTube, ale děkuji moc, že jste se na to klikli. A budu rád, když si budete jako sledovat každý moje video, protože já ho dělám hlavně pro vás a i jako pro svoji zábavu, protože mi to hlavně baví a je to taková moje to... Co? To je, kámo. Jsi chrát, že neslyším zvuky, jo, ale...
What the fuck? OK, tak tohle je zajímavý. Jdeme dál. Jsem trošku smutný, že neslyším zvuky, ale co se dá dělat, no. Mám sniperku, což je super. A doufám, že ta hra vám nežu takhle neslyší do uší, jako nehřve do uší. Já zkusím ještě, nemám se blnutý sluchátka, tak co je? Já nevím. OK, chrom. A ty se zabiju skoro, OK. Dobře, já jsem dobrý, já vím, takže jste mi to psali do komentářů, ne. Každopádně, napište, když už to mi zadejte tak jako krásně, jako mám to takový nezabavný video, tak můžete mi... můžete mi napsat do komentářů, ako sa máte, a jdeme asi na další video, protože já mám málo času. Teda protože mám málo toho, to trošku další. Si tak, vítejte zpátky. Tak, tady se mě vítám i já, stříhače. Zítra nebo dneska nevím, kdy to budu stříhat, tohleto. Při zítra, hlavně. Vy to vidíte... kde vy to vidíte? Vy to vidíte... Ve středu? Jo, ve středu to vidíte. Jo. Vy to vidíte ve středu asi, možná, já nevím. Teďka jsem taky dostal krásný nápad na další video, kam teď dostal nápady jak něco, za chvilku jsem zapadl do notýsku, zase se to zapomenu, na notýsku, který mám na videa pro vás, nápady. Bych vám je skutečně moc a nevíte, kolik nápadů jsem realizoval. Ale já nevím proč, ale prostě každý ten můj nápad prostě... Já nevím, prostě máte málo zhlédnutí prostě, dostanu nějaký krásný nápad, říkám si, to bude mít hype něco. A prostě, já nevím, já prostě nechápu YouTube. Prostě není možný, jako. Nevím, jako co má se mnou za problém, prostě jako mě nemá rád, nebo jako já nevím, jako co. Co to, ale co je tohle? Co to je? Jasně, a tam ty společnosti teda nevím, jak se jmenuje. Tady znova. Tady je, kam to je znova? Tady toho je. Kámo. Co to je? On to lítá. OK, tak to je zajímavý. Každopádně tady ty. Víte, proč tu hru neslyším? Protože ji mám na hodně málo. Protože ji mám na Citas 2. Protože já ji trošku slyším. Já mám celkem na dost malou hlasitost. Takže tím to bude. Každopádně víte co? Máme teda ještě jednu hru, do trzí těžšího dobrýho. A teďka jsem se vzpomněl, že když mám možná trošku čas, tak bych vám možná natočil ještě jedno video. Na tenhle týden tady teďka vidíte, takže možná pro vás to bude v pátek vyjde, možná ještě jedno video, pokud se teďka na hypu to teďka natočit ještě po tomhle videu. Takže jdu se kouknout, jak jsme na tom. Máme... Nevím, kolik máme. A nyní tady nemůžu zjistit, protože bych se zase pak zpátky nedostal. Takže to vlastně budu muset nějak vytipovat, že prostě třeba teďka... Teďka příště ještě jednu hru a radši co se mi zem. A musím se trošku učit hru o hlasitosti, protože já to vůbec neslyším. Tak na dobrých 15 to bylo. Trošku slyším. Já to takový tím, že to Fortnite mám dost tlumený, že jo. Takže... Ono se to prostě tu hru moc tak moc neuslyšíte. Slyšíte hlavně mě, teda doufám. Já taky tady budu taky trošku výrazně to, ale budu muset asi trošku řvat, protože se budu muset zvětšit vlastně to tady, protože pro mě jste se nemuseli moc slyšet. Tak. Dejme tomu, doufám, že už mě trošku slyšíte. Trošku víc, jako nevím, ale zatím jsem zjistil, že to reaguje na hlasitost toho na stejnou v kompu. Já tady mám časem zjistil tolik věcí, jako o tom, že to ani není možný, ale...
Vlastně já nevím, proč ale ten mikrofon prostě, já nevím, co furt jako to, ale prostě on chvilku v ní jako snímá to, že mluvím jako hlasitě, a to chvilku snímá, že nemluvím hlasitě a takhle prostě, jo. Takže jako, je to dost zajímavý. A asi kam padáme. Každopádně jako kdybych jako, nevím, co tady moc dělo, protože se jako musím si říct, co tady je novýho a co ne. To je taková spíš jako kecací hra, tohle to je jako takový škod, než jako co pojmenuji, že co je teďka novýho je Fortnite, když by to... Tak asi si spíš pojmenu toto video, nevím, jako takhle, já teď ještě vymýšlím, jak to pojmenu. Ale já se to pojmenuji, že kecám o Fortnite, jo. Protože to určitě bude mít úspěch, protože to je logika YouTube, že jo. Protože takhle funguje YouTube, takže se to pamatujte. Pokud někdo chcete natáčet, jde na YouTube, tak věřte mi, si to třeba 8krát zvažte. A jako já, třeba jako, já jsem fakt hodně uvažoval, protože jsem fakt nenatáčel. Kulu asi tak 3 měsíce, na půl rok, možná i rok to byl, já nevím jak to bylo. A fakt se to rozmyslete, protože je to dost psychicky náročná práce, prostě se každý den vyhecovat na to. Vždycky věřte mi, že nejtěžší je ten začátek. Jo, protože nejtěžší je ten začátek, který teďka prostě točím, jo. Že prostě nemá to moc zadnutí a prostě musíš doufat, že to prostě ten YouTube předtím nějak se všimne prostě, jo. Prostě co to je? Je tohle to! To je to nový, mám pocit, že to je. Já nevím, ale asi to je nový, já nevím. Ale asi jo. A tamhle je co? To je aim! To je aim, ty kokos. Dobrý. Tak. No si hodím rychle miníčko. Tak si vrutím tamto druhého týpečka a tebe si sejmu. Tak. S mým very good aimem jsem ji sejmul. No jo. Já jsem neprofesionál. Máš říky ten profesionál looking, fakt že jo. A kde jsem se byl? Jo, tady. Kam jsi se to dostal? Je takhle. Jo, to je tohle. Jako se ti to nechci. Ale... Jako můžeme to zkusit, chcete to svíte celým pro videom. Tak jsem se dozvěděl, že tato gunna by měla fungovat tak, že když někoho on se nahitujete, tak tím víc je tu, tak tím víc se to potom upgradeuje. Jo. Takže teďka to už bylo skoro na ty fialový. Jo. Tak se to tak by se to mělo postupně upgradeovat. Prostě díky hitům. Až někam na míteckou by se to mělo upgradeovat, jo. To je tohle. Ej, co dí. Takže proto v bunkr jsme měli. A tohle to jsem toho neskoušel. Protože Spider-Man víte jak před dlouhou dobou byl. To už jako pamatuju. Jenom OGs. Na špatnou stranu. Tak. Teď už to hlavně... Tak počkej, trošku rychlejš. Tak. Tak. To jsem dobře vychytal. Ale... Jdeme do zóny. Mezi tím, co tady do zóny, tak říkám, máte krásný času. Já to tady svolně nevystřihnu, možná vystřihnu, uvidím. Já to tak jako vám krásně, můžete dát lajkos na tohleto video, prostě. Teďka máte čas, jako. A já tady mezi tím, až tady dojdu, tak jako, už to se chvilku budu, tak pojďte. Mašníte tam ten lajkos. A čekám tady na vás. Že tam dáte, už tam za chviličku budu. Pojďte, máte ještě chvilku čas, nemusíte stopovat video, jebate, dejte ho tam. Ještě chviličku. Já mu
asi už se tam pomalu můžete, už pomalu můžete přiklikávat na tohleto video zpátky, protože už tady skoro jsem. Jdu až pod stranu, ale už tady skoro jsem, takže doufám, že už se tady zpátky všichni, doufám, že tam všichni dali lajkos a odběros. Jo, děkuju moc, protože tady těmi krásně podporujete a já můžu potom tady dál pro vás točit videa. Protože mi to krásně potom motivuje pro vás točit dál, protože jako já vám neskutečně fakt děkuju za to, jako jak mě celkem podporujete. Já jsem za to celkem dost vděčný a jako doufám, že vy mi to odpustíte tak, že prostě dáte ten lajkos a tak za to, že tady pro vás točím ty videa a že si dám s tím práci a jestli pro vás najdu ten nějaký ten čas, jakože to bych jako rád to, protože věřte mi, že to není úplně nejlepší jako najít čas. Kam jde? Kam čekej? Vidím, kámo, jsi slepej. Vidím, kámo. OK, dobře. No nic, tak doufám, že se toto video líbilo, za to like a odběr a zatím čau!